Začal rok 45. Vilemína s dcerou objevili blízko svého pole zuboženého Vojtu, utíkajícího z totálního nasazení. Poslední němečtí vojáci ujížděli, jak mohli. Albrechtice se radovali a zpívali a tančili. Nejstarší syn Jakub se navrátil z koncentračního tábora a Naninka vyprovázela svého milého Kostruhuna na vlak do Prahy. Přitom už sdělila, že čeká dítě. Bývalý tavič, posléze Verkšucák Bošek, se vrátil z koncentračního tábora. Stal se příslušníkem revolučních gard a rázně připomínal své zásluhy novému předsedovi Národního výboru, nejstaršímu Cirklovu synovi Jakubovi. Muž Vilemíny kvapně nakupoval krávy a koně od odsunovaných Němců, byl však přitom zle postřelen. Emil Krahulík přijel s účetním Horinou za starým Jakubem a přemlouvají ho, aby znovu nastoupil k peci. Pepa se chystal postavit v Albrechticích hotel. Bošek mu však s velkým zadosti učiněním sdělil, že mu hospoda nepatří, že je to německý konfiskát. Pepa by mohl být národním správcem. Medik Kostrhun poslal na Nince dopis, že si ji nevezme. Otec Jakub si za ním dojel, ale nepořídil. Nejstarší dcera Tereska byla i s Hugem Hammerschmidem odsunutá. Jakub ji při loučení vyzýval, aby zůstala. Odmítla však opustit svého muže. Vojta se dozvěděl, že odsunutá má být i jeho Líza. Celou věc zachránil nakonec otec. Vojta s Lízou si však museli do dvou dnů vzít. Na jejich svatbě sdělila maminka Jakubovi, že si Kostrhunovo dítě nechá. Zraněný Krupka ochrnul, Vilemína se chopila Radlice sama. A 3,90 a jinak je všechno úplně v pořádku. Vážně? My tady mluvíme jen vážně. A jak jim dáte křestní jméno? Toník. Toník. Antonín Cirkl. Já vám si málo zemře Toník. Ač je třetí pokolení Cirklu. Ač Toník fouká sklo nejmín tak dobře, jako jeho dědeček. Dědeček už toho moc nenafoukal. Počkej, kdyby se to sklo, co si vyfoukal, postavilo vedle sebe, tak je z toho řada od Šumavy k Tatrám a naspátek. Tam je taky pivo, pivo máre.
slavíme narození Vojtova syna. Blahopřeji. I když po šichtě v hospodě bych to viděl radši. Kdyby se na peci nesměl oslavit příchod novýho Houčskýho, tak by snad bylo lepší jít vodům dál. Nikoho nezdržuji. To by si starý pan glosmistr žádnému Houčskýmu nikdy říct nedovolil. To bylo všem pan sklář. Opravdu už je na čase, abych si zbalil píštěl a šel. Nemám trpělivost poslouchat někoho, kdo chce mít zpět se do jinou krávu. No pojď sem, Kumíčko, ty můj kluku. Ty už budeš dědový brzo chodit pro pivo, viď? Že jo? Počka, já jsem ti něco pinec. A to není všecko, to já mám ještě jiný, podívej si. No a taky se musím starat o vnoučata, viď? Pojď, Kuba, jdeme. Pojď s dědou, pojď. To jste mi udělali velkou radost, že jste mu dali jméno Toník. Velkou. Zase v tomhletom domě žije Antonín Círko. Blaženko, tak já jdu. Volal jsi mu? Ne, já to vemu z jedné vody na čisto. Máš to sebou? Bebičko. Už je pozdě, už tam nikdo není. Předseda tam snad ještě je, ne? A jste k němu ohlášenej? No, to jsem. Pak jděte, no. Jen pojď dál. A nestyď se. Hezký den přeju, zdvořile. Nazdar. Jak jsem si říkal, že nějak dlouho nejdeš. Jak dlouho nejdu, pane Boše? Tady mě musí říkat pane předsedo. Taky bys mě mohl říkat soudruhu předsedo, ale tobě bude spíš vyhovovat to pane, jak tě tak pozoruju, viď? Ano, pane předsedo. Tak kde ses tak zdržel? S čím? No kvůli čemu za mnou jdeš? Aby jsi vykoupil z národní správy svoji hospodu, ne? To ano. No tak vidíš. Ty jsi byl nejdřív kvůli tomu u bráchy na okrese, viď? Ne, to ne. Če, kde tě mám? Tady. 13. v 10 dopoledne. Je to tak? No. Tak vidíš, my tady nejsme tak zaléhli. To já si ani nemyslel. Ale myslel. Jenže tvůj brácha je na takový věci moc opatrnej. A nakonec se on a celý osídlovací úřad zeptá nás, a je dost pozdě. Kdy to máš přes rynek pár kroků? Víš, co mě to dalo práce, abych to pro tebe uhlídal? Jak uhlídal? No co je zase tohle za otázku? Den co den sem chodí zájemci. O takovou zavedenou hospodu na náměstí má zájem každej. Jak můžou chodit, když vědí, že to patří mně? Jaký patří? A ti snad nerozumím. Aspoň do nedávna patřilo. No, tak na to zapomeň. Tím se zbytečně zdržuješ. Mám tomu rozumět tak, že bych to měl zaplatit ještě jednou jako každý normální uchazeč? Snad ti ta hospoda na to už vydělala, ne? A kolik to bude stát? Jo, tomu já nerozumím.
To ti spočítaj finančáci. Se mnou si vyjednej jen to druhý. Jaký druhý? No to druhý, co k tomu patří. A to je co, jako co k tomu patří? No přece, aby ses mezi všema těma uchazečema prodral na první místo. Rozuměl jsi? Úplně, pane Bošek, pane předsedo. No, to rád slyším. Takhle lacino se nikde na světě k hospodě nedostaneš, ty hloupé. To je taky pravda. Máš poklizeno? Jsem hotová. Založíme dobytku. Počkej, já ti to schodím. Radši začni dojít. Dneska na to budeš sama. Veruna je někde s Frantou. Tak už jsem tady. Asi hlad, viď? Kde jste byli tak dlouho? Brala jsem krmení až od lesa. Kde je Veruna? Už jde taky za náma. Kde je? Poslala jsem jí ke kováři, Valach má něco svým. No, a od kováře šla rovnou za tím svým, co? Prosím tě. Já jí Zedníkovi nikdy nedám. S tím ať nepočítá. Teď ona s tím nepočítá. Já s tím počítám. Co jsi to řekla? To, co jsi slyšel. Ty si myslíš, že když máš otce mrzáka, že se mu můžeš spírat? A ty si myslíš, že mě budeš bít, jako jsi byl maminku? Tání mi zastavení! Takový věci taky neříkej. Hleda, že by ti bylo jedno, že se tady maminka udřek smrť. Penze škoda. Tak. Dneska vás všecky zvu na poslední posezení u svýho verkštatu. Já od rána nejím! Ale doufám, že se vytáhneš. Jo. Dodělej to, já jdu pozvat šéfa. Je to nutný? To je slušnost. Dobrý den. Dobrý den. Přijete si, prosím. Je tady pan šéf? Ano, ale má návštěvu. No já ho nebudu nějak dlouho zdržovat. Věřte mu, že bych ho rád pozval na takový svý rozloučení s Pecí. Obávám se, že nebude mít čas. No, jeho tatínek by si na Jakuba Cirkla udělal čas vždycky. I maminka. Já mu to vyřídím. Buďte tak hodná. Víš, samozřejmě počítáme s hlasy lidovců. A dejme tomu s třetinou sociálních demokratů. Ale já se bojím, pánové, že to nám na porážku komunistů v okrese pořád nestačí. Nemyslím, zkusíme to sečíst, pane poslanče. Ale prosím vás, ani se nenamáhejte, sečtený to máme už dávno. My spíš musíme, pánové, něco vymyslet. Promiňte, co je?
Je tady nějaký Jakub Cirkl a chce vás pozvat na své rozloučení s Pecí. No, kdy to má být? To já nevím, to on máme řekl sám. Řekněte mu, že teď nemám čas. Že prý váš tatínek by si na něho čas udělal vždycky. A maminka taky. No, to věřím. Řekněte mu, že se muselo dejít za ním chodem. A že si jistě najdu nějakou příležitost, abych se s ním rozloučil. Nebude potřeba. Ono vlastně těch 47 let, co jsem dělal na Peci, ani nestojí za to. No a v tu chvíli pro mě albrechtická huť definitivně skončila, takže nakonec jsem i to rozloučení musel přeložit tady k našemu Pepovi. No. A to si udělal moc dobře. Jo. Jo. Protože u vás na Peci byste to prásko spálili. Než to u nás, naše proslulá kuchyň, načte si všimnout, co to udělala umělecké dílo. Hele, Pepo, mimochodem, kde jsi sehnal to podsvinče? Na to se mě kamaráde radši neptej, nebo mě odvedou k železe. A přátelé, račte si všimnout, že naše slavná kuchyň poskytne sousto jak sociálnímu demokratovi, tak lidovci, komunistovi i národnímu socialistovi. S tím se, přátelé, dneska málo kde se... Pepanku, já jsem u socdem, my jsme byli vždycky chudá partej, že jo? Tak mě klidně můžeš dát to prorostlý. Tak, tu máš, tady máš pěkně tlustý zezadu. Tak. A Rozťapánek, ten je u lidovců, tak dostane třikrát zakloucenou oháňku, protože to přesně odpovídá jejich programu. A kdo dostane hlavu? Nejspíš komunisti, co? No, kdyby jenom to. Ale co si tím chtěl říct, co si tím chtěl říct? Ale on tím nic nechtěl říct, že si tím nic nechtěl říct. No tak asi ty své blbý keci nechá pro sebe. Já nechápu, že se Vojta také rozčiluje. Co je rozčiluju? A mně připadá, jako kdyby neměl za tu svoji partaj čistý svědomí. Já, že nemám čistý svědomí, já. Já jsem neřekl, že ty. Já jsem řekl, že ta tvoje partaj. Ale ta moje partaj nějak bojovala, nějak krvácela, zatímco ty tví sedláci, ty si jenom mastili kapsy. Oni si je mastili předtím, vy si je mastíte teď. No. Kdo si mastí kapsy teď? No kdo? Odevři si v okno a podívej se, kdo se posadil na radnici. I k tomu vašemu Bořivoj Božkovi se už teď bez nad spaní Prkenice ani nevyplatí chodit. Ale, tak za prvé, Bošek není partaj, jo? A za druhý, to bys musel taky dokázat, víš? Nazdar, Naninko, kde se chcete? Já jsem nevěděla, že jste to přeložili. Já, že jsem slepej. Ale, Naninko, odpust, já jsem... Víš, pojďte sem, židli. Víš, my jsme se nějak nepohodli s Emilem, no tak jsme to přeložili tady sem Pepovi. Vem si, počkej, já ti dám... Aničko, on totiž, Emílek je správný zazobanec. Tátu už nepotřebuje, tak si na něj neudělá čas. Jo, když ho potřebovával, tak pro něj dokonce jezdil i limuzínou. Co mu je? Snad už nejdeš. Ale ten roste mě tak naštval, že nemám chuť tady zůstat ani minutu. To nevydržíš moc teda. A vydržím hodně. Ale musí na tom být aspoň kousek pravdivý. A není snad. Podívej, Božka mě nikdo neučte znát. Já vím, jaký seky dělal dřív. Ale to, že se dneska chodí na radnici s nabitou Prkenicí, to jsou pomluvy, které na nás hází nepřítel. Ještě to řeknu já. Co mi řekneš? O té Prkenici. Jsi to taky slyšel? Ne, platím. Cože? Na dřevo. Za co? Na tuhle hospodu. Proč to dělá? Abych o ní nepřišel. Kolik? Hádej, můžeš jednou. No, přece to takhle nenecháš. Máš snad nějaký lepší nápad? No, to přece řekneš Jakubovi. Tak to teda v žádném případě. A mě už začíná mrzet to, že jsem to řekl tobě. No tak to takhle nenechám já. Ale pojď sem, Vojtíšku, ať něco řeknu. Jestli o tom někde cekneš, pamatuj si, všecko zapřu. Čeho se bojíš? Já se nebojím ničeho. Ale nerad bych tu hospodu kupoval po třetí. Promiň, byl jsem snad jako patron. Hele, a jaký bylo, sele? Jaký bylo? Dej špatný slovo. Krásný, všecko bylo moc krásný. Pepo, bylo to moc krásný. Já jsem si vždycky myslel, že všichni moji kluci musí foukat sklo, ale
tom případě, Pepo, by to byla strašná škoda. Nepodpustitelná! Tatíku, já jsem hrozně rád, že jsi konečně přišel na to, že je lepší být dobrý hospodský, než špatný hůzky. Já to vím a budu si to pamatovat do smrti. Pepo, já ti děkuju. Děkuju. Ne. Nebudete vyprovázet vy mě, ale já budu vyprovázet vás. Jdeme. Stop! Tak, samou, ticho. Pánové, přijďte zas. Budeme se těšit. Zdal se mě, má panenko, dnes noci o tobě, že jsme spolu tancovali. Ej, naši obšodě. Potichu. Ta naše hospoda je pěkně stavěná, ta naše hospoda je pěkně stavěná, stavěla jí má panenka. To letí. Plané jíma slibama. Já jsem sem přišel jako vejrostek. Na vozíčku se měl přemýšťali. Našel tady práci, ženu. A přived na svět sedm dětí. Přežil dvě světový válk. A o ty děti jsem se staral, jak jsem nejlíp uměl. O ty máš, chvála Pánu Bohu, postaráno. To bych neřekl. Ani to tak necítím. Krom toho chudáka Toníka mám porád starost ještě o všechno. Kdo je to? To seš ty, Filipe? Já za tebou letím a nemůžu tě dovnát. No jo, to víš, my máme svoje zkratky. No to jo, taky nesem se mohl ostatních zbavit, to víš. Ale já bych rád, aby tohle zůstalo mezi náma, rozumíš? Já bych potřeboval, aby se za mě přimluvil. U koho? U Aničky. A v čem? Aby si mě vzala. A na to si myslíš už dávno? Jo, dávno, člověče. Jenže já jsem si jako zatím netroufal, ale když jsem ji viděl, jak dneska vyšla do sálu, tak jsem si řekl, že už já to díl odkládat nemůžu. No jo, ale... Ty si myslíš, že se ní nehodí? Ale ne, to si netroufám říct. Tak to já vím, jo. Nejsem nejmladší, že jo. Letos budu mít 50 a ona... Počkej, aniž se bude... 34. No vidíš, ty to víš líp než já, ty. No takže bych těch 15, 16 let, to by neměl být problém. Pojí se sem, 3 roky vdovec. Děti jsou z baráku pryč. Která pravda je, všechna čest. Takovej hrad, jako máš ty, tak to nemám. Ale barák mám slušný, to musíš uznat. No, to já uznávám. Já vím. Ona holka měla v životě smůlu. Ale to mi nevadí. Já bych se o jejího Kubíčka staré jako vlastního, to mi věř. Já ti to věřím. Ale Jakube, takže jí o tom řekneš. To neřeknu. Tak to ti moc děkuji. No počkej, já jsem řekl, že neřeknu a ne, že řeknu. Ale proč ne? To nejde, Filipe. Prosím tě, Jakube, řekni mi proč. No proč? Si přece každý mužský musí vyřídit sám.
No jo, no, úzky. Hele, Jakube, a co kdybys mě pozval v neděli, abych ti pomohl opravit střechu? No proč střechu, prosím tě, jako... No mám přece střechu v pořádku. To jo, ale kdybys tak rozbil dvě, tři tašky, rozumím? Já se v pokryvačině vyznám. Takhle jsem se poznal s Aneškou Neboškou. S Aneškou? No, nesla mi nahoru svačinu. Jo. Zamotala se jí hlava. A byla ruka v rukávě. Rozumíš? No jo. Tak já nějakou tu tašku rozbiju. Dvě, tři, jo? Vilmo? Vilmo! Vilmo, slyšíš mě? Co je? Někdo je ve stavení. Kdo by tu co hledal? Já ho slyším. Koho? To si povíme potom. Jdi se podívat holkám. Vytečně je budu budit. Už jsem řekl! Dveře nech otevřený! Všechno v pořádku. Jsou tam obě holky? Jo, obě. Zpěte klidně dál. Zavolej mi Varunu. Nebo ne, počkej. Zavolej mi Boženu. No co je? Boženo, pojď sem! Prosil jsem Boženku, aby nás nechala samotný. Jdi pryč, nebo pošlu pro četníky. Co pak vám chci něco ukrást? S tebou nemám co mluvit. Vyprovoď ho! Děláte velkou chybu, hospodáři. Nezlobte se na nás. Já se nezlobím. Dobrou noc. Dobrou noc. Já za ním zajdu, až se trochu uklidní. Bojím se, že to nebude nikdy. Všechny jste se proti mě spikli! A divíš se! I tu malou holku jste zkazili. Dobrý odpoledne. Tak já jsem tady. Dobrý den, pane Divíšek. Tam s tím nádobíčkem. No, jste se na tu střechu. My máme něco se střechou. Máte odfouklý řebenáče. To nevím. To je to ženská ani vědět nemusí. Moje Nebožka neměla ani tušení a najednou před ní stál celý barák. Hotovej. Všecko děmadle vlastníma rukama. To je vždycky dobrý, když mužské umí nějaký řemeslo. Pohlídáte mi Kubička, já zkusím protáhnout. To je, ale kvůli Ferle, jak si na té trojkolce šikovně vede. Nebojte se, já mám děti moc rád. My máme dědovou střechu. O tom nevím, kdo říkal.
Divíš, jak přišel, že jde spravit střechu? My máme rozbitou střechu? My? Co je to za hloupost, prosím tě? A kdo teda pozval Divíška na střechu? No jo, já jsem zapomněl. Mám u toho, u Vikýře. A že nám nikde nezatýká? Ale jdi porád, já jsem rád, že Divíšek přišel. Ale já jsem s těma taškama nic nedělal. Ale to nevadí. Pár jich potřebuji vyměnit tak jako tak. Jo, prosím tě. Anička má hezkýho chlapce. A já mám děti moc rád. No. Neboj se, já ti jsem potom pošlu. Koho to sem čerti nesou teď v neděli? Strašná cesta. Proč to tady nenecháš spravit, prosím tě? To není tak jednoduchý. Celou válku se na nic nesáhlo a teď nemáme lidi ani na hlavní tahy. Ale nebudeme se tady zdržovat. Nezapomeň, že máme večer to představení Pražského divadla potom pouštění umělců. Já vím, ale vyřídit už to musím. A nikdy jindy nemám čas. Ta Fanny ale zestárla. Faninko, no to jsou k nám hosti. Jakoubku. Vítejte u nás na samotě. Milá. Dobře, Faninko, my jedeme jen kolem. Je tatínka Vojta doma? Vojtíšku, je někde na zahradě. Pojďte dál, právě vytahuju z trouby šviskový koláč. Tati, přijel Jakub s Miladou, máš jít dolů. Jo? Co to? Ty se tady neobjevili, nevím jak dlouho. Jakube! Naninko, pojď sem. Pojď sem, prosím. Pomoz tady Filipovi, víš, kdyby něco potřeboval. Kde pak jsou? Jakub je na zahradě, ale přijeli bez Irenky, já jsem jí tak chtěla vidět. Kde pak Irenka? Ta je v Praze na právnický, bude judr. Vítám tě, Milátko. Vítám tě, pěkně. Děkuju. Ty si mi ještě trefíš. Kubo! Vyrostu, no pojď se. No pojď, tak nestůjte tady přeci, běžte si sednout do kuchyně, no. A vypravujte, jak se vám vede. Strašný lízo, těch společenských povinností, to bys nevěřil, to je strašný. Není to tak hrozný. No. Hned to bude, hned to bude, hned už to nesu. Není to tady z té výšky krásný? No, moc krásný. Ty kopce, lesy. A každý člověk jako mraveneček. Na Šineci proti ním hned připadá takový nějaký veliký. Oni i starosti jsou z té výšky najednou takový mrňavý. I předsudky, závisti a křivdičky. Že jo? Cože? Taky vám napsala Tereska? Hugo zase začíná podnikat. Zakládá tam v tom Německu nějakou firmu, ale já si dovedu představit, jak to skončí. Lízinko, neměla by si dát to děťátko spinkat někam do klidu? Ty, Jakube, máme málo času. Chtěl jsi ještě něco vyřídit, tak si pospěš, prosím tě. Já si potřebuju promluvit tady s Vojtou. Se mnou o čem? O Boživoji Božkovi. Snad si na Vojtu nestěžoval. Stěžoval. A silně. Že o něm říkám, že bere peníze? Tak. A nebere snad? To nevím. Tak když to nevíš, tak se zeptej našeho Pepy, kolik mu platil za hospodu. Jen se ho zeptej. Vojto, já se nikoho na nic ptát nebudu. Uvědom si, že Bošek je teď v Albrechticích jedním z představitelů komunistické strany. A předsedou Národního výboru. A ta strana a ten Národní výbor jdou do veliký, řekl bych, rozhodující bitvy. Strašná sucha, tím pádem špatné zásobování. Nevyřešené otázky kolem znárodněného průmyslu, mizerný zemědělství, který je teď v rukách selských chrapounů. Z toho všeho chtějí vyrazit svůj politický kapitál, pánové z druhých politických stran. Ta válka mezi jimi a námi je nevyhnutelná. A nebude to dlouho trvat, co vypukne. A na život a na smrt. A v téhle chvíli ty začneš pálit do jednoho ze svých velitelů a oslabovat naše pozice. No to ti v žádném případě nedovolíme. Počkej, já že oslabuju naše pozice, on snad oslabuje naše pozice. Opakuju, že ti to nedovolíme. Bude po všem, tak budeme mít dost sil si to s ním vyřídit. Ale teď ho necháš na pokoji. Hele, já... To je pro tebe stranický příkaz!
Jaký dáváte příkaz jemu? My jsme mu svý řekli, neboj se. To já nevím, co jste mu řekli, ale jedno vím stoprocentně, že on si ty vaše slova k srdci moc nevzal, protože penízky bere vesele dál, víš? Rozumíš mi, co ti tu povídám, nebo nerozumíš? Rozumím, samozřejmě, že ti rozumím. Já? Nikdy, Aničko. Pojďte za mnou, já vás zbavím strachu. Ne, ne. Já bych spadla jak hruška. Nebojte se, budu vás držet. Podejte mi ruku. V mých rukách budete bezpečná až do konce života. Filipe! Prosím tě, co je ti? Jakube, do prdýlky, to byla šlupka. Aničko, nestalo se vám nic? Je nic. Vám? Mně taky nic, chvála pánu. Jo! To je asi zlámaný, musíš do špitálu. Vemeš ho tam. No, my bysme rádi, tatínku, ale no, víť, jak... Samozřejmě, že ho vezmeme. Běž. Pomozte mu do vozu. Kubo. Podívej se. Na toho Vojtu netláč. Je to čistý kluk, hledá spravedlnost. Jakou spravedlnost? Je dělník. Tak se na to dívá dělnickýma očima. Já jsem taky dělník. A člen strany. Nerozumím tomu taky. Tati, ty smlhavě jsem nerozuměl nikdy. No jo. Jakube, tak jsem ti tu střechu spíš rozbil, co? Ale na to se vykaž, to nech ve, já si to spravím. Pozor, opatrně. Aničko, čau. Vy se na mě taky nezlobíte. Já vůbec ne. Z té střechy byl opravdu moc hezký pohled. To jste mě moc potěšila, že se vám to líbilo. Moc vám děkuju, děkuju. Vojto. Co? Každou chvíli čekáme, že se na hutě něco strhne. Tak ať víš, na které straně máš stát. Přišel jsem se zeptat, jestli tě vaše pustí na pou. Ale já jsem ti přece řekla, že se na něco vymluvím a přijdu. Jenže já bych to chtěl jednou zkusit bez vymlouvání. Vítám tě, Františku. Přeju dobrý odpoledne. Přišel jsem se zeptat a poprosit za Verunku, jestli by mohla k nám do Vinoře na pouť. Tak ať jde. Nezlobte se, paní Krupková. Já bych se na to rád zeptal i hospodáře. S tím to vyřídím já sama. Jenže já bych se ho rád zeptal ještě na něco jiného. Na co? Na to, co proti mě má. To nedělej, Františku. Proč ne? Dovíš se jen samý ošklivý věci. Co mám teda podle vás dělat? Počkat. To je jediný, co dělat nebudu. Přeju dobrý odpoledne, hospodáři. Přišel jsem pro Verunku, aby se podívala k nám na pouť. Taky bych ji rád ukázal našim. Tak jsem si řekl, že se nejdřív musím zeptat vás. Taky se sám tak nějak ukázat. To už si udělal tuhle v noci. Nemějte mi to za zlý. Já mám s Verunkou opravdu vážný úmysly. Čím seš? To přece víte. Zedník. Ale moje dcera si vezme sedláka. Hospodářství potřebuje mužskou ruku. Snad bych mohl nějak vypomoct. Tak nech zedničení přines 40 tisíc a pak se budeme spolu bavit. Já mám nosit věno? No co jsi myslel? Že se přiženíš dostatku a budeš se na nás přiživovat? Já se nemusím na nikom přiživovat. Moje řemeslo mě uživí docela dobře a moji ženu taky. Z ruky do huby. To je to vaše živobytí. No to já svou dceru nedám. Jste si tak jistý, že se vás bude ptát? Rozhodte si to sám. Co se stalo? Zedníkovi lítá cihla kolem hlavy každou chvilku.
Vol si svoje věci. Tady nám štěstí nepokvete. Děkuju vám, paní Krupková. Doufám, že se přijedete podívat na první vnouče. Doteď jsme byli na všechnu práci tři. Ode dneška budeme jen dvě. Můžu na chvíli? No pojď. Zdrav, dědu. Ahoj. Nazdar, Kubo. Jdeme spinkat. No jo. Já jdu zítra za tím, za Filipem Diviškem do špitálu. Je ti jasný, proč přišel na tu střechu? Myslím, že je. No, nějak se vyjádřil? Tak trochu. On se na tebe bude určitě ptát, co pak mu mám říct? Že ho pozdravuju. A nic víc? On je to mozorný člověk. Rovnej chlap. Já vím, tati. Pořád doufáš, že se ti Kosterhun vrátí, viď? Ne, to ne. Naninko, přece ti samotný nemůže být takhle dobře. Já nejsem sama. Já mám jeho. Viď? Ani si budem číst. To myslíš, že ti bude na celý život stačit? Za Diviškem v nemocnici, víš? A oni mi řekli, že tam už není. Že už opustili domů, že zase dělá. A jdu za ní. No a ty jak? No co já? Pořád dokola. Oni všetci. Teď jsem se dověděl, že Emil Krahulík kupuje v pivovaru osmičku. Jo. Tak bych tam rád pronik a dodával jim desítku nebo dvanáctku. Hergot, ty ses rozděl jako dráha. Milej tatínku, když budeš večer co večer počítat, na kolik tě postavení takovýho hotýlku přijde, tak sebou začneš zatraceně mrskat, abys ty penízky zkrastil dohromady. No jo. Tak, ty ses ty myšlenky nevzdal? Nevzdal a nevzdám. Toho bohra nebude, aby český hostinský zboje utíkal. A jak tak moje nozdry nasávají vůně a pachy z východu i západu, bude ten boj čím dál těžší. Ty myslíš, že tě jen tak beze všeho pustí dovnitř? Beze všeho ne. Naložil jsem toho víc, takže on ví, že jedna basa je jeho. Udělat nějaký majstrštyk. Debák, s tím už je konec. Já jsem přišel tamhle, za Filipem. No jo, ten ještě pajdám. Ale on už to doma nemohl vydržet. Hledal jsem tě ve špitále. No, jdi. Pojď, pomalu. Já už skáču jako pokolouč. Jo, postřelenej. Ne, nechci, děkuju. Jo, jakoby já v neděli přijdu, tobě zakryj tu střechu. Už nemusíš, už je zakrytá. Ty jsi byl v té nemocnici sám? Sám. Ani jste o mně nemluvili? Mluvili. No a co? Filipe. Měl by ses poohlídnout po nějaký jiný střeše. Rozumíš? Jo, rozumím. Ona někoho má. Ne, nemá. A ani nikoho nechce. Takže to není kvůli někomu jinému.
Ne. No tak to jsem rád. No, co koukáš, dětku? Nepoznáváš předsedu Národního výboru? Otevři, nebo ti do toho strčí. Máte tady svýho šéfa? Pan ředitel tu je, ale nikoho nepřijímá. Má důležité obchodní jednání. Smečinko! Přede mnou zavírat dveře nebudete. Přede mnou ne. A svýmu panu řediteli věříte, že na něho čekám na dvoře. A jestli do 3 minut nepřijde, že nechám pro celou fabriku zavřít vodu. Cože? Bude dobře. Jsem prokurista firmy doktor Šeplavý a mám pověření pana ředitele s vámi celou záležitost vyřídit. Ale já s žádným prokuristou mluvit nebudu. Já taky neposlal svého účetního, ale přijel jsem sám, osobně. Pochopte prosím, že prokurista je splnomocněn zastupovat firmu ve všech... Vyřiďte svýmu šéfovi, že mu dávám už jen 2 minuty. Ale pan ředitel... Už jen jednu a pak jedu zavřít tu vodu. Na to nemáte oprávnění. Já vám ukážu, na co mám oprávnění a na co ne. Už dávno není doba, kdy s náma páni továrnici mohli zametat, jak si vzpomněli. Tomu taky vyřičte. Víte, že se mi už nikam chodit nechce. Já totiž nemám před Hučskejma žádný tajnosti. Vyřídíme to tady. Oč vám jde? Vy se ptáte, oč mi jde? Vy si snad děláte srandu. My vám píšeme, my vám voláme, my za váma jezdíme a on se ptá, oč mi jde. Asi máte na mysli tu čističku vody, pokud se ovšem nemýlím. Ne, to se nemýlíte, pane továrníku. Používáte v celých Albrechticích nejvíc vody. Vaše vlastní studna už vám dávno nestačí. Takže buď nám tu čističku pomůžete postavit, nebo tu vodu prostě mít nebudete. Ale o tyhle věci se přece starají nějaké specializované firmy, ne my. Jenže vy víte moc dobře, že nám to žádná firma nepostaví. A zrovna tak dobře víte, že jste za posledních 20 měsíců zvýšili odběr vody 4x. Takže kvůli vám se nemají lidi v domácnosti v čem umýt. Z čeho vařit. Ale vám je to fuk. Hlavně, že jdou kšefty, že jo? A kasička dělá cinky, cinky. Ale když jede dobře Huť, tak se mají dobře celé Albrechtice. Ale nejlíp vy. A já se ptám rovnou. Utrousíte něco z toho balíku peněz pro celou obec, nebo ne? Já platím daně, jak náleží. A ostatní není moje věc. A nikdo mě k ničemu nepřinutí. Ale to se nahromě pletete. S váma si poradíme taky. Na hloupé výhrušky nemám čas. Hloupé výhrušky říkáte, jo?
Hloupý výhrušky. No, tak v tom případě jdu ten kohout zatáhnout. Ano, a já vás budu žalovat. Koho nás? Já tady nejsem sám, pane. Za mnou jdou celý Albrechtice a celá vaše huť. Až bude potřeba, tak vám svou sílu se sakramensky předvedeme. Ano? A jak, smím-li se ptát? Hoši! Kdo z vás půjde na naše zavolání do stávky? Tak co?